User left your channel. Tak hodně štěstí všem. Jo. Tak jsem akorát dožil melouna. Tak doufám, že se to nepochčil. Měl jsi aspoň naložený v rumu nebo v něčem? Lupat, to je hnusný, lepší čistý meloun. K tomu urku bych byl zlitek prase, vole. To udělali jednou, ty vole, jsme ho naplnili celý 2 flaškama vodky. Uj, ty vole. Necháš ho 2 dny uležet, hele, a pak si dáš tak 2-3 kousky a nemusíš vůbec pít už. No, to si myslím. Jsem tady. Jo. Bojujeme. To samé? Áno, takisto. Akurát Horus, jak je tam Mulda, kde to tu je? My budeme tu nás s Daft Punkom a ty z druhej strany. Iba tu nakukovať. Nepôjdeš tak dopredu. Ostatné metka sa mi schovajú tu. Nosender bude iba jemne kúkať sem, aby sme videli, či nejdu tadeto. Voldíky si tam strčte. Co zpomalujete? No, protože my nejdem dopředu, my jdem tady do toho. Ti dál pokoj, nebo na tuhle? Tuto, ale naľavo. Vľavo. Tak zľava akože. Protože nejdeš tak dopředu. Daft Punk, ty moc A vychádzaš. to nespotneš ty vole, no to je ono. Moc vychádzaš. Jsou Dobre. tam. Tak počkej, když tě vytrolí. Koľko sú tam? 2, 3. Dobre. Horus, Daft Punk so mňou, obídeme ich zozadu. Počkajte si chalani, dole Cromwelli, čo sú. Než je to spadne. Dobre. Sú tu, niečo strieľalo zozadu, takže všetci dopredu. Takže my jedem, jo? Áno, do nej Cromwella doraziť. Niečo zozadu ešte Přepojím. bolo. Dobre, T-37. Dobre. Spodom ideme tieto dva rozbiť, nestojte. Bacha záda. Třeba mám v zádech tady kukota. Pokry mě. Ten. Dobrá práca. Vždycko vyžije. Ešte T-37. Že se tam vzala tak v zádech. Kde si Nusender? Cromwellika ešte Ide volit, chlapci. Nechoďte po tej ceste, sú tam za vami. Nechajte mi posledného, prosím. Dobre, takže tí, čo ste hore, choďte vrchom, zatiaľ počkajte, kým prídeme my zo spodu. Nahitujte ho a nechte 7. toho šakazu ho nahitovat. Presne. S tým plánom súhlasím. S tým starším pánem s roztraseným Já hlasom. ho budu točit, jo? Já jsem rozjetý. Ja ho už iba vyžerem, hej. Stop, už zjistili. Tak už nestřílíte. Ešte Ne. jednu. Šakazu, ať si střílí. Dej mu. Díky. Super. Krásný výsledok. Musel jsem se obětovat. Ale fakt díky, chlapci. Jsi do mě dofukovač, Jsi jenom ty vole. výžer akorát, ale hele. Jo. Žírka dofukovačů. Dobrá práca všetkých.